publikum a tak mi řekli, hej Kubo, my tě potřebujeme a já, ha, víte vůbec kolik mi je, no nevadí, díky tomu je tady se mnou ještě Teres. Čau Teres. Ahoj, ahoj. Teres je mladší, než jsem já. Jsem mladší. Ale je nadšená. Jsem nadšená. Ano. Moc, podívej se na ty ceny tady. Je tady i televize, měl bych. Ano, televize. Výborně, tak a tímto se dostáváme do naší první části. Je to vlastně teleshopping. Wow, sonický kartáček. Wow, Nintendo, Switch. Znáte to vy mladí? Já to znám. Ty to znáš? Nintendo Switch, znáte to vy mladí? Jo, tady, SodaStream. SodaStream, dělá to bublinky. Máme tady. Kontraband, PlayStation 5, nikdo ho nemá, vy můžete. Wow, hrdej se o tom hrát. Videohry, skvělý videohry, máme moc rádi. Super. Obrovská výhoda těch produktů, co tady vidíme, je, že... Můžeš je vyhrát. Jo, když půjdete na... Kaufland.cz, do sekce. Adventní kalendář. Tak takováhle kategorie tam přesně je, nebo sekce. Tak takováhle sekce, ta tam přesně je. Přesně tak. No, a vy se každý jeden den, od 1. až do... 24. Kdy jsou? Vánoce. Správně, dobře ty. Tak každý den máte možnost soutěžit o jednu z těch věcí. Přesně. Třeba o tenhle ten sonický zubní kartáček Philips Sonic boží. Nebo tenhle úplně super čupr JBL reprák. Víš, co je super, s tím reprákem se můžeš koupat ve vaně. Paráda. Děláte společně bubliny a tak, krásně. No nic, tak to jsme byli my. Já jsem Koťák, tohle je Teres a budeme vás tady šikanovat, protože ty ceny opravdu stojí za to. A proč je kupovat za peníze? Fous.